Ahoj děti, podíváme se na stranu 59. Jednoduché konstrukce pomocí kružítka cvičení Jedna, Přečteme si zadání. Bez měření řekněte nebo napište, jak daleko od středu kružnice jsou vzdáleny body A, B, C, D, E. Bez měření to se dá, no tak to zkusím. Tak úkol A. Co vidím? Vidím kružnici. Ta se jmenuje L a co vím o té kružnici? Že má střed S a že má poloměr 16 mm. Co je to poloměr? To je vzdálenost středu k té kružnici. Nebo ano. Tak, takhle si to tady označím. R. Tohle je R, poloměr. No, ale bude mi to k něčemu dobré. Co mám vlastně? Zjišťovat, jak daleko od středu kružnice jsou vzdáleny body A, B, C, D, E. Čili co mám zjišťovat? Tuhle vzdálenost, jak je A, bod A vzdálen od S, mám zjišťovat tuhle vzdálenost, jak je B, vzdálenost od S, mám vzdálenost tuhle. No a teď já ji vím. Teď jsem si před řekl, že tato vzdálenost je ten poloměr, a to vím, že je. 16 mm. Takže vzdálenost bodu C od bodu S bych měl vyřešenou. a co ty ostatní? Jo, to vlastně, teď oni, oni ty všechny body leží na kružnici, která má ten střed bodě S, čili ty všechny vzdálenosti ke středu musí být stejné. Čili bod A je vzdálen, Délka úsečky AS se potom rovná délce úsečky, BS a to se rovná délce úsečky, CS a to se rovná délce úsečky, DS a to se rovná ES a to se rovná tomu poloměru 16 mm. A když se podívám na B, tak to je vlastně to samé. Ano, zase ty body jsou všechny na kružnici, ale ta kružnice je jiná. Jmenuje se T, má střed velké T a poloměr 13 mm. Takže tady jsou tyto vzdálenosti všechny 13 mm. To už vypisovat nebudu. To už nechám na vás, ale přesvědčím se, jestli je to dobře. Ano, je to dobře. Tady je to rozepsáno, tady je to také rozepsáno. No, vidíme. My to dokázali, ale je tady bezměření. Já si to pravítko přece jenom vezmu. Je tady 16 mm? No je. A je tady 13 mm? Také. Takže my jsme to dokázali opravdu bezměření. Stačí si něco pamatovat o kružnici.